Vítá vás Třetí triumvirát. Na našem druhém vlogu. A tohle jsme začali dělat my první. V Římě v období válek byl volen diktátor. Na nejvýše na 6 měsíců. Nebezpečí diktátor zasáhl. Diktátor měl neomezené pravomoce. Například takový neomezený a doživotní diktátor byl Julius Caesar. Byli mu podřízení všichni úředníci. Největší konkurenti Říma byli Etruskové, Gelové, Latinové a Samité. Já vás vítám a já bych vám rád řekl něco o tom, jak si Římané podmanili Itálii. Takže ve střední Itálii žil pastovecký národ, který se zval Samity. Samité byli velice agresivní národem. Údajně, sice se o tom jen spekuluje, ale kdo ví, měl i masožravé ovce, velice účinnou zbraň. Samité byli posléze Římem rozdrceni a ovládnuti. Moc Říma stále rostla. Poté Římané začali vést válku proti jeho italské řecké korony Tarent. Avšak Tarent zavolal na pomoc slovutného krále Pirha z Epeiru. Král Pirhos dorazil do Itálie s neočekávanou zbraní. Slony. Zupa. Král Pirhos z Římany v první bitvě, kterou s nimi svedl, naprosto rozdrtil. Avšak Římané se nevzdali. Bojovali dál. A naučili se proti slonům bojovat. Král Pirhos sice vyhrál i druhou bitvu, kterou proti Římu svedl. Avšak jeho ztráty byly tak velké, že už nemohl bojovat dál a vrátil se do Epeiru. Jen proto, aby tam zemřel potupnou smrtí, když na něj nějaká stařena schodila tašku ze střechy. Blbá smrt. Každopádně. Římané ovládli tím pádem celou Itálii a stali se vládci celé Itálie. Něco málo ke Kartágenci. Kartágenci byli obchodníci a Féničané. Usadili se v Africe a založili vlastní koloniální říši. Vládla tam oligarchie, tudíž tam vládlo několik bohatých rodin. Oni sami nebojovali ve válce, jenom velitelé, a bojovali jenom za peníze. Obrovské loďstvo a vydávali se na několik objevných plaveb. Zaměřili se na Iberský poloostrov. Šli přes i severní Afriku a přes ostrovy, například Sicílie. Sicílii chtěl ovládnout Řím, Kartágenci a Řekové. Kartágencům říkali Římané Punové. Tudíž se Sicílie stala středním jablkem. Začala první punská válka. Byly 3. První punská válka byla v letech 264 až 241 před naším letopočtem. Dlouho nebyla rozhodnutá, hlavně se bojovalo o Sicílii a Římané použili proti Punům jejich vlastní zbraně, tudíž loďstvo. Vymysleli vylepšenou novou loď, kterou nazvali Havran. A tak si podmanili celou Sicílii. Konečná válka vypukla u Egatských ostrovů, které byly poblíž Sicílie roku 241 před naším letopočtem. Kartágo bylo donuceno zaplatit vysokou válečnou náhradu. Římané chtěli Korsiku a Sardinii. To je všechno. Takže Všechny zdravíme. doufám, že se vám náš vlog líbil. Dejte nám like. Nebo odběr. Jmenujeme se Třetí triumvirát, sdílejte nás na Facebooku. Brzy budeme mít facebookový fanpage a asi i účet na Twitteru. Máme i na Instagramu, tak všechno budete mít v popisku videa. A i naše osobní Instagramy, Facebooky a Twittery.
Papa. Ahoj. Ahoj. Vítá vás. Třetí triumvirát. Rád. Na našem druhém vlogu. A tohle jsme začali dělat my první. V Římě v období válek byl volen diktátor. Na nejvýše na 6 měsíců. Nebezpečí diktátor zasáhl. Diktátor měl neomezené pravomoce. Například takový neomezený a doživotní diktátor byl Julius Caesar. Byli mu podřízení všichni úředníci. Největší konkurenti Říma byli Etruskové, Gelové, Latinové a Samité. Já vás vítám. A já bych vám rád řekl něco o tom, jak si prvé Římané podmanili Itálii. Takže ve střední Itálii žil pastovecký národ, který se zval Samity. Samité byli velice agresivní národem. Údajně, sice se o tom jen spekuluje, ale kdo ví, měl i masožravé ovce, velice účinnou zbraň. Samité byli posléze Římem rozdrceni a ovládnuti. Moc Říma stále rostla. Poté Římané začali vést válku proti jeho italské řecké korony Tarent. Avšak Tarent zavolal na pomoc slovutného krále Pirha z Epeiru. Král Pirhos dorazil do Itálie s neočekávanou zbraní. Slony. Teď tam máme obrázek slona. Super. Král Pirhos z Římany v první bitvě, kterou s nimi svedl, naprosto rozdrtil. Avšak Římané se nevzdali. Bojovali dál. A naučili se proti slonům bojovat. Král Pirhos sice vyhrál i druhou bitvu, kterou proti Římu svedl. Avšak jeho ztráty byly tak velké, že už nemohl bojovat dál a vrátil se do Epeiru. Jen proto, aby tam zemřel potupnou smrtí, když na něj nějaká stařena schodila tašku ze střechy. Blbá smrt. No, každopádně. Římané ovládli tím pádem celou Itálii a stali se vládci celé Itálie. Něco málo ke Kartágenci. Kartágenci byli obchodníci a Féničané. Usadili se v Africe a založili vlastní koloniální říši. Vládla tam oligarchie, tudíž tam vládlo několik bohatých rodin. Oni sami nebojovali ve válce, jenom velitelé a bojovali jenom za peníze. Obrovské loďstvo a vydávali se na několik objevných plaveb. Zaměřili se na Iberský poloostrov. Šli přes i severní Afriku a přes ostrovy, například Sicílie. Sicílii chtěl ovládnout Řím, Kartágenci a Řekové. Kartágenců říkali Římané Punové. Tudíž se Sicílie stala středním jablkem. Začala první punská válka. Byly 3. První punská válka byla v letech 264 až 241 před naším letopočtem. Dlouho nebyla rozhodnutá, hlavně se bojovalo o Sicílii a Římané použili proti Punům jejich vlastní zbraně, tudíž loďstvo. Vymysleli vylepšenou novou loď, kterou nazvali Havran. A tak si podmanili celou Sicílii. Konečná válka vypukla u Ægatských ostrovů, které byly poblíž Sicílie roku 241 před naším letopočtem. Kartágo bylo donuceno zaplatit vysokou válečnou náhradu. Římané chtěli Korsiku a Sardinii. To je všechno. Takže Všechny zdravíme. doufám, že se vám náš vlog líbil. Dejte nám like. Nebo odběr. Jmenujeme se Třetí triumvirát, sdílejte nás na Facebooku. Brzy budeme mít facebookový fanpage a
asi i účet na Twitteru. Máme i na Instagramu, tak všechno budete mít v popisku videa. A i naše osobní Instagramy, Facebooky a Twittery. Pa, pa. Ahoj! Ahoj.